Hledáte menší domek se zahrádkou k trvalému bydlení nebo příjemně zabydlenou venkovskou chalupu na klidném místě a přitom blízko civilizace? Tak to jste určitě správně. Tento domek tak trochu klame tělem. Ať se to možná nezdá, je po celkem velké rekonstrukci. Z původního zdiva zde zbyla jen tato menší historická část. Převážná část domu je zcela nová, což dokazuje i tato historická fotografie. Domek je rovněž připojen na vodovod i kanalizaci. Má novou elektřinu v mědi i přípojku na plyn. Je to opravdu velmi zajímavý dům. Pojďte se podívat dovnitř. Dobrý den. Vítám vás v tomto krásném domku, který mě osobně jako zkušenou realitní makléřku velmi okouzlil. Majitel zde totiž velmi citlivou rekonstrukcí a mnohými detaily dokázal udržet historii domu a přitom ji skloubit s moderním bydlením. Najdete zde například moderní koupelnu vedle historické jídelny nebo industriální schody těsně vedle stoleté části domu. A vše to přitom krásně ladí dohromady. Domek je připraven i hned k prodeji. Můžete si zde klidně užívat i zbytek letošního léta. Je zde tato společenská místnost s původním trámovým, kamny a betonovou podlahou. Jídelna s kuchyňským koutem má tyto zajímavé detaily. Pokud se vám líbí toto vybavení, majitel je ochoten ho zde ponechat. Odtud je i vstup do prostorné garáže. Je zde také nová koupelna s prostorným sprchovým koutem a přípojkou na pračku. Jen zde chybí boiler na teplou vodu. Také bude potřeba lehce doladit kuchyň, která je těsně před dokončením. A přidávám jeden nápad. Téměř před domem je velké parkoviště. Díky tomu zde současná garáž není nutností a nabízí tak možnost dalšího prostoru k bydlení. Vymějte vrata za francouzské okno a můžete mít perfektní místnost s východem rovnou do zahrady. Ta sice není veliká, ale pěkná pergola s grilem se sem jistě vejde. Na záhonky je zde také dostatek místa a na údržbu je tak akorát a má zajímavé sousedy. Domek je velmi vhodný i k trvalému bydlení. Na dohled od domu je škola, školka i zastávka autobusu. Početnější rodina může využít i toto schodiště a vybudovat si v podkroví prostor pro spaní. Dobrých nápadů bude jistě dost. Co myslíte, nestojí tenhle nenápadný domek za prohlídku? Podle mě ano. Přijďte se na něj podívat.